Je tady se mnou Kuba Janouch, novopečený mistr republiky, který přinesl Praze po 31 letech titul. Kubo, jaký je to pocit? Nepopsatelný. Já jsem úplně vyždímaný psychicky, ale strašně krásně, takže kdo by nechtěl být první nejlepší v republice, no, takže těžko to popisovat, kdo to zažil ví, kdo to nezažil, tak možná se uvidí do budoucna, no. Já tě dlouho nebudu tady otravovat, přece jenom máš spoustu svých starostí teďka velice milých. A jenom bych chtěl, jak bys si shrnul celou tu sezónu, protože přece jenom do playoffu jste šli ze čtvrtého místa, takže favority jste asi nebyli. No v prvé řadě jsme měli velkou změnu z pozice trenéra, takže chtělo hodně věcí čas. Nicméně je pravda, že i třeba po 4-5 měsících jsme měli kolísavé výkony, ale ta špička je hrozně široká a jak všichni vidí, tak vyhrát titul se dá i ze čtvrtého místa. No. Jaký jsou dneska plány? Já myslím, že to je jasný. To ani nemusím odpovídat. Já teda jsem, jak jsem říkal, já jsem hrozně vyždímaný, takže musím najít nějaký balanc mezi tím, aby mě to úplně nesetnulo, protože poslední týden jsem hrál s Virózou, ale těm mladším spoluhráčům určitě poradím, ať to naplno, protože nikdy neví, jestli se to bude opakovat. Tak díky, užijte si to a budeme se těšit na další sezonu. Díky moc.